Ano, kdo to dělá? Ano. Teď si představíme, o co tady jde. Takže losujeme vítěze naší, jak se to jmenovalo ty stránky? Sensor.cz. Vybíráme z fanoušku našich stránek vítěze Dresu Sensor, který se zúčastnil závodu Cape Epic 2011. Úkol je jasný. Musíme vylosovat jednoho nebo jednu výherčině, jedno výherce. Dresu máme 241. Nemáme. Je 280. Já mám plný boty. Já mám více znovu fotě. Chováno. Máme ještě 31. No? Já teda jsem matematiku suploval jen dvakrát. Tady jsem zlobej. Třikrát, to je jedno. Já bych provedl antidopingovou kontrolu. Zapito. To je pomůže. To je záběr na apríl. No, no, platí. Tam je nějaký boxoce. Mám návrh. Losujme. Přijato. Losujeme po stovkách, po desítkách, po jednotkách. Nejdříve vylosujeme z možnosti 0, 1 a 2. To znamená, že máme označené 3 body zóny, žetony. 0, 1 a 2. Potom losujeme. Aby si neseděl to označeno. Ty píte to. To je z čapový nohy. Čím to pádem? Rozhodopádně získáme prvního ze stovky. Buď to tam bude 0, nebo 1, nebo 2. A pokračujeme dál, losujeme desítka. 0, 1, 2, 3, 4. My jsme bratři. Ano. Tak. A nakonec to... Tak vyčká, může být 9, když to bude stovka. Může být to 90. Musíme až do 10, když to bylo. Tak už to ne, to vrátí tohle. Ne, ta nebyla značená. Čemu to nevíde, ty vole? Technická závada. Tak to máme je... málo horizontu. Ne? To bychom museli mít to. V případě desítka bychom museli mít to dám, tam, nule až do devítky. Já dám blízky ty odprostí. To by šlo, ale to by šlo, to by se nešlo. A na konci taky, od nule do devítky. Jenom v tom prvním případě máme 100 nebo 200, že jo? Tak uvidíš, vylosuj první případ a uvidíš, že to bude dvousobka, že to bude dvousobka, tak může... Tak jo, tak to... A do čeho to dáme, do čeho to, čem to losujeme? Suchej půl litr, jo? Tady má to. Jo, tak to. Silově, ne? Prosím vás, někdo mi tady označte 1, 2, 3, 4, potřebujeme ještě 5, 6, 7, 8, 9. Je tam čárky, jo, jedna. Je to ber Viktora. Co to je? A ne písmena, čísla tam ty. A to je římská 5, ne? To je ne, ty vole. To je 6. Aha. Znám, že tam teď kdyby náhodou zabilo. Počkej. To bylo obrátky. Ne. Ale hovno, to máš obráceně. To musí být. To jsou a pak dvě ty. To je beef, spice, prezervativ. To prodávají to bezhle. Napiš tam, 8 je V a 3 čárky. V. To jsem to směr, ne, dneska vzali. Počkej, tuhle se žeru teda pít znovu. To je I. Jedna minus 10. A napiš ještě, nulu máme, dobrý. Ještě desítku, máme? Ne, máme tady křížek, to je nula. No jak máme desítku? Nemáme desítku. Dobře. To se překlikne už dál, tak to už je. To je překliknutý. Já bych začal losovat tady buď to 0 nebo 100 nebo 200. Kde křížek? Tady je 0. Tady je. Vložíme do osudí. Tady máme vloženo do osudí. Máme vloženo do osudí. A losuje, někdo losuje.
Na hlavu. Někdo losuje, pozor, hotezka. Romane, losuje. A vybere jenom jednu stupku, vybere jenom jednu stupku. A nežím, sežere. Co tam je? Tensi. 100. Šuldo, Viktore, zapiš. Šuldo, Viktore, zapiš. Zapiš jedničku, vrátíš. A musíme jít tam vrátit, tak. Vrátí tam, jedničku. Ne, počkej, musíme to zkontrolovat, vysypej to celý, musíme to zkontrolovat. Ano, zkontrolujeme to. Zkontrolujeme. Měla být dvojka a nula. Losujeme ze sítek, tak to je. Nula. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Viktor to splnil, on si to, on to nezná ještě tak dobře jako já, když to nabudu to otočil. To má být šest, sedm, osm, devět, tak. Ano, a mají být Viktore. A nula. Ta tam byla nula, křížek. Takže desítka nula. Takže roste hosteska. Hosteska po druhé. Zapová hosteska. Hosteska losuje tady. Patrně to losuje. Máš? A je to číslo? Jenom jednu. Co tam je? Dvě. Dvě. Dvojka. Pane učiteli, dvojka. Napiš. Dvojka, napiš dvojku. Takže máme 120. A pozor, to je poslední, pozor, hostecka, další hostecku tamhle máme. Hostecka, tady prosím. Moc se nepřeji plahaně. Ale tam je sponzor. Hostecka, pozor. Dvojka! Zase dvojka, jo? Teď na prolo plány, prosím. Teď to počítej to na lopa, píš tady 122. Kam s tou dvojkou? Zpátky do pytle. Moment, moment pro kontrolu ještě. Notář, tady talíř, nebo jak se jmenuje talíř, notář. No. Pro kontrolu skutečného plus, všechny tam jsou, jo? Jestli to všichni posudí. To všichni posudí. Máme tady v osudí 0, 1, 2, 3. Viktor tady to spletl, on to ještě nezná tak jako já, takže nás to otočil a místo. Říkáš po druhý, jo. Ty, ne, nás to dobře. On je to teda škola. Já jsem se přežral, takže to je v pořádku. Čtyři? Ale čtyři je tohle. Tohle čtyři, tohle šest. A jo, čtyři. A dvě pětka, ale. Moment. 241. Moment. Moment. Nikdo si jedu. Pět. Tak to jsou prajnou tričko. Jo, takhle. To máme šestka, to je čtyřka, jo. To ještě tak nezná jako já, tak to ještě jedno napsat. A tu se žedeš, jo? Jsme to strašně dobrý hodnosti, hele. Má tady šest. Sedm. No to je čtyřka, víš to ne. Tady napíš osmičku. Ne, to bude tak. Tady osm. Tady devět. Já bych schoval vítězovej. Ty zubky. 100%. Číslo 122 bylo losováno. Se mrkni, co to je. Takhle se to losuje. Máte. Tak to do 35.